Jste dve v absolutnom finále. To je dost paradoxné, ale... A jdeš zpívat úplně novou pesničku. Tak je. Připravená? No, doufám. Jdeš na pódium. Katka Koščová teda zaspívá skladbu, která zazně v této chvíli v premiére. Volá se Najkrajšia SMS a pochádza z autorské dílně Vaša Patejdla a Kamila Peteraja. Najkrajšia SMS-ka v podaní Kataríny Koščovej! Yeah.